Partnery Špetky Slovácka jsou... Zábavu při sledování tohoto pořadu vám přejí ovocné kapsičky Hello. Zdravá svačinka, na cesty vždy připravená. Je to přesně rok, co jsme pro vás začali vysílat Špetku Slovácka. Pořad plný chutí a vůní receptů slovácké kuchyně. A dnes vás zveme k poslednímu dílu. Nebuďte smutní, je pořád na co se těšit. Třeba na další pořady regionální televize TVS, které pro vás připravujeme, nebo na svatomartinskou husu, kterou vám nabídnou v restauraci Panský dvůr v Kunovicích v listopadu. A aby vám to nebylo líto, dnes jsme pro vás připravili rovnou dva recepty. Tradiční a moderní. Povidla z kuchyně voní, děcka sa futrují, metí. To nejlepší patří nakonec. A tak ve Špetce Slovácka vítám paní Lekešovou. Dobrý den, dobrý zdravím den, vás. Vítaj. Paní Lekešová, my už jsme měli ve Špetce Slovácka brambory na sladko, to byly slovácké patenty. Dneska to taky budou sladké brambory. Co konkrétně? Dneska to bude metia, ale my Hučané tomu říkáme praženky. To je prostě bramborové těsto, ale uvidíš, to bude všecko na sladko. Budeme mít dva způsoby. Budeme mít způsob postaru, jak to dělávali naše babičky a moja matka. A já už jsem to trošku jiným způsobem, aby to, ty děti to tak neměli rádi, tak to bude úplně nějakým novějším způsobem. Takže metiové těsto, ale jinak upravené. Ano, jinak upravené. Ano, tak se do toho pustíme. Čím začneme? No, tak vaříme brambory ve slané vodě. Bude to teda sladká metia, ale brambory tvaříme ze solí. No, musíme jich vařit ze solí, protože aby to mělo chuť, protože bez soli není nic. Brambory jsme uvařili do měka, slili vodu, téměř všechno. No, téměř trošku jsme si tam na spodku nechali. A včera tam budeme jako tu mouku zasypávat. Ty mě to budeš pomáhat, ano. Napřed rozmačkáme ty brambory pěkně. Krásně jich rozmačkáme. A už mě to můžeš tam pomalučky a opatrně. No, tak kolik té mouky tam budeme dávat? Na jednu hrom, já ti řeknu. Já to poznám spíš od oka, než kolik tak na váhu. Spíš jak to těsto má vypadat potom, ano, jo? To o tom poznáš, já ti to řeknu, kdy bude konec. A tak opatrně mě to tam budeš pořád sypat. Na všechny strany, až tam, všude. No počkej chvílečku. A to budeme ještě vypracovávat vařechu. Ono je to náročné, je to takové trošku těžší práce, to by se tady zešel nějaký chlap. Ale to šlapa nemáme, tak to uděláme sami. Zvládneme. To přece zvládneme, to je pro nás houska. Tak, čili si vezmeme vařaju. Máme tady vařechu a včít to tu vařaju krásně. To se nedělá rukou. Rukou ne, to je, protože to je vřelé. Ono to trošku jde těžeji, ale je to, vidíš to, už to ještě chvílenku. No. No, není to sranda. No vidíš to, ukáž, já to vymyslím. Na to musí být síla. No, vy máte silné ruce teda, evidentně. No, protože celý život rukama, to se všecko rukama. Chuťově můžeš ochutnat, že je to jenom prostě jako... Brambory. Brambory. Ještě trošinku tam přidáme mouky. Chvílečečku to necháme na tom, na té plotně, momentíček vydusit a začneme to jako tak, jak se to prvej dělávalo. Uděláme si i postaru první, ne? Nebo takže první postaru a potom pro ty děti, jak jsme dělávali pro ty dětičky, jak já to dělávám. Teď jdeme na ty šlíšky? Ne, první půjdeme na tu metiju. Na ty starodávné a ty budeš chystat na ty škubánky. Já nachystám jahody. A vy se teda vrhnete na to tvarování? Ano, já budu dělat praženky.
Praženky, já budu dělat po staru a ty budeš chystat na ty nové, ano? Mm-hmm, dobře. Dobře. Rozkrájíme pěkně ty jahodky, rozvaříme jich. Já jich rozvařuju takovým způsobem, trošku jak když na marmeládu, ale musí to být takové říčí. Začínáme ty starodávné praženky, ano? Tak pořádně si vymastíme misku husím sádlem. Ono to babienky dělávali, až se zabývá první hus, nebo prostě všecko bylo nové. No, jako vykopané erteple, mak byl a zabývá se první hus nahody, tak my už jako děti jsme chtěli praženky. Praženky se zakládají, takže do té misky musíte ju pořádně vymastit tím husím sádlem a uděláte takovou vrstvičku z toho bramborového těsta a pěkně ju potřete povidlama uvaženýma, to bylo všecko čerstvé, v kotle vařené, ty povidla byly. A zase i makem to posypeme, mak také čerstvý, z letošní úrody nic nebývalo staré, všecko bylo jako čerstvé. A proto to jídlo vypadá úplně jináč. A zase dáme další vrstvičku jako toho bramborového těsta. Vidíš, Peťulko, jaké krásné to těstíčko máme? Vypadá nám. Jak se nám podařilo? Jsme šikovné, že? Jsme. Pochválme se, protože nás nikdo nechválí, víš? Naši chlapi, oni to berou normálně, co navaříme, všecko pojí, nikdy neřeknou, že je to výborné. Ale tak někdy jo. No, ale to je málo kdy. Zase to pomastíme tím husím sádelkem, to sádelko tak voní. Takže takhle to na sebe jakoby vrstvíme. A tak děláme takové vrstvy, vidíš? Hmm. Krásně to děláme, ty vrstvičky. Škuba. Myslím, že už budu mít jahůdky no, nakrájené. Nahaž to do toho hrnce a rozvaříme si ty čerstvé jahody. V tom hrnci je jenom malinko vody. Je tam kapánek vody. A ty jahody pustí, že? No já myslím, že ano. To bude takže všechno. Takže to snad dobré, už tak. Jsou všechny. Tak. Hodíš. A já je teda půjdu. Ty jich rozvaříš, ano? Uh-huh. Pustí to ten vařič silněji. Já dodělám jako ty. Budu dělat ještě tyto starodávné praženky, co nám dělávali vždycky naše babička. Ale my jsme se na to strašně těšili, protože to bylo výborné. Takže jahůdky jenom necháme v kastrůlku. A pustí silněji na šestku. Pustíme silnic. Rozvařit pěkně, to musíme rozvařit. Tak jak se vaří marmeláda, ale musí to být zase ježičí. Mm-hmm. Potří si to krásně povidlama. Tak, no, pěkně to rozetří všady. Všady do všeckých. Myslím, musí být moc, oni jsou dost, myslím, kyselé. To nevadí. Dobře, ale až do krajů, pěkně. No, krásně. Všude. Ano, posypeme makem. No, tak, výborně. Posypeme makem. To je mak s cukrem, vidíš? Ano, mak s cukrem, to je namíchaný. Všecko čerstvě, tak jak to, jako babičky, tak to dělají. Tak to děláme, toto je úplně po staru. Pokapeme to ještě tím husím sádelkem a vždycky říkávali babičky, když tam není studánka, jako toho tuku, tak to není tak dobré. To není ono, tak máme hotové, tak. Starodávné praženky máme hotové. Přidáme tam krystalový cukr a citronovou šťávu, to je vše. Tož kdybyste se chtěli optat, proč se temu jídlu říká metia, tož teda nevím. Leda, že by to mohlo šmakovat akorát nametenému, ale asi spěšej proto, že to bylo vždycky brzo vymetené. Ale čul jsem, že někdo říká aj netia, metilo, metuja, alebo aj praženky. Ochutnáme a zastavíme, ano? Už to máme. Máme to, to musí být teplé, když budeme ty škubánky polévat, tak to musím, já to ochutnám. Výborné. Tak, a budeme dělat škubánky. Ty budeš se mnou dělat škubánky. Já ti to ukážu, jak se dělají škubánky. A ty budeš házat na jeden talířek. A já budu házat na druhý talířek. Ať tu máme tak, místo. Tak. Máme místečku. A říkejte. No, tak já ti to ukážu. Já to budu, jak to dělají babičky. A ty to budeš dělat už takovým modernějším způsobem. Vždycky si to uděláš tak, vidíš? Takže lžičkou? Ano, a pěkně to tak trošku vytvaruješ a budeš to dávat na takovou hromádečku pěkně. Mm-hmm. No, podívej se, dokážeš to, že to nic není. To jsou takové škubánečky, já ti to dám. Tak, no. Já si to vezmu tak, jak to zase dělají naše babičky. Naše babičky to dělají tak. Vidíš to? Oni vůbec nepoužívali nic, oni prostě to naškubkali.
Uděláme toho víc, nebo jak to uděláme? Ještě trošku, takovou hromádečku pěknou si uděláme, ano? Já teď ty to moje zkusím a ty ještě doděláš a potom zkusíme ty tvoje udělat, ano? Tak a co na ně teda budete dávat všecko? No, čekaj, tam budeme dávat. Hned ti to řeknu. Tak, napřed jich pomastíme krásně máselkem. Najradši mají metiu děcka. A je to aj najjednodušší jídlo. Erteple, mak, povidla a trocha mouky byly v domácnosti vždycky. Tak. No. A včelkaj tam dáme tvaroh. Tvaroh nedáváme tvrdý, strůhaný. Tvaroh dáváme radši takový měkší. Protože děti ten tvaroh strůhaný moc rádi neměli. Ten není s cukrem smíchaný, ne, čistý tvaroh. Ne, to je tvaroh. Čistý tvaroh, jenom pěkně. Tam dáme tak toho tvarohu pěkně na to. Tak, no. A včelkaj dáme ořechy. Oříšky jsou ale s cukrem. Oříšky máme cukrem. Namíchané, to jsou vlašské ořechy namíchané s cukrem. To děti milují, však víte, a je to velmi zdravé. No, ještě to trošku polejeme máselkem. A včelkaj to nádherně polejeme. No, petruško, či bude vrchol, polejeme rozvaženýma jahůdkama. To je ta opravdová zlatá sladká tečka. Tak. No teda. No, to je úžasné. No. A jak to krásně voní ty jahody. A včera už to můžeme podávat dětičkám. V posledním díle Špetky Slovácka jsme si ukázali, že slovácká kuchyně může být jak tradiční, tak moderní. A protože i my jsme moderní, tak všechny recepty najdete na webu televize.tvs.cz. Ale nezapomeňte, že ať si vyberete kterýkoliv recept, vždycky je důležité vařit s láskou. Je to tak? Je to pravda a já si jenom přeju, abyste si aspoň jedenkrát za měsíc uvařili to starodávné jídlo. Tak já se toho budu snažit držet. Děkuji. Dobrou chuť. Metia bude potřebovat 1 kg brambor, 25 až 30 deka hrubé mouky, povidla, mák, cukr mletý, husí nebo kačení sádlo, případně máslo, špetku soli, měkký tvaroh, mleté ořechy a ovoce. Myslím, že na děti nezbyde. Ale jo. Ke sledování Špetky Slovácka vás pozvali tito partneři. To koukáte, co jste to viděli? Extra podívanou vám přinesli extra husté sirupy Hello.